Lumos. Zdár, jsem Easy. Jak už název napovídá, tak zabrousíme do kouzelnického světa toho obrýleného kluka si zvou na čele. Můj život s Harry Potterem začal v roce 2002, když jsem dostala knížku Harry Potter a tajemná komnata. Ano, slyšíte správně i vidíte správně. Je to druhý díl, protože píkupectví mamce řekli, že je úplně jedno, od kterého dílu začnu. A jak už to tak bývá, tak to byla blbost. Hned ten den jsem se vydala do knihovny, abych zjistila, jestli mají první díl. No a najednou jsem měla štěstí. Zrovna nějaká slečna vracela knížku. A můj život s Harry Potterem tedy začal pár minut potom, co jsem vyšla z knihovny. Od té doby se rozjela ta neskonale dlouhá pouť plná dobrodružství. Nedokážete si představit, jak dlouhá doba pro mě byla čekat na 5., 6., 7. díl. No, nehledě na to teďko na tu divadelní hru. Bylo to k nevydržení. A první film? Kámen mudrců. Jo? Tak tady na tu VHSku mám úplně úžasné vzpomínky. Se ségrou jsme to viděli asi tak 200krát. Protože jsme si to pouštěli každý večer před spaním. I když možná, že to bylo puštěný víckrát. Znáte to, starý VHSky. Vždycky, když skončil film, tak se to vyplo, přetočilo na začátek a pustilo znova. Takže to hrálo kolikrát celý den. V dnešní době už vám stačí jenom zmáčknout čudlík na DVDčku nebo na notebooku či počítači a máte to znova a odkudkoliv. Jo, starý dobrý časy. A další super vzpomínka tady na ten film je, že kdysi dávno k nám lezl kamarád oknem. No ale nelezl za mnou, ale za tím filmem, respektive za Hermionou. Jo, kdyby tehdy už existoval internet, tak se tohle nestane. Bylo to boží! A když se obklopíte těmi správnými lidmi, tak se můžete vydat i na cestu do Bradavic. To se mi povedlo v roce 2013, když jsme se vydali do Bradavic i ke třem košťatům. Tady můžete vidět pár fotek. Bylo to super, protože jsme byli namíchaná banda kouzelníků ze všech možných kolejí. Ano, správně, jsou čtyři. A to Zmiozel, Havraspár, Nebelvír a Mrzimor. O pár let později jsem se vydala na tábor, kde jsem se stala vedoucí zmiozelské koleje. A co si myslíte, kdo vyhrál? Ano, Zmiozel. Ale bylo to Ofous s Nebelvírem, jak ironický. Smutný je, že jsem ještě nedostala svůj dopis z Bradavic. Kde se ten Brumbál zapomněl? Já si myslím, že chyba není zrovna u Brumbála, ale chyba je v tom, že jsem se zrovna narodila mezi lety, kdy Voldemort ukradl všechny dopisy, takže možná, že jsem kouzelník. A nebo je to chyba České pošty. A jestli se ti video líbilo, tak dej like, koment či odběr, budu moc ráda. A jestli chceš vidět, jaké věci přibývají do mé Harry Potterovské sbírky, přidej si mě na Instagramu. V popisku je odkaz. Nox.